Ale já budu teďko zapovat toho novníka. 60 seconds. Řezaninová, ale přihlásila se nám jako Kačanovská. S Jonášem, pak Alena s Gepem, pak Dominik Mokryš a Rupík, Iveta Chomátová a Šanty, Jean s Bambamem. Dobře, Joby. Já prosím tě, přišel čas špičky. Vidíš, já jsem, no, akorát. A kdy budete moc dál? Já teď mám tamhle... No, ale jako, budete moc Ono jde tamhle, já spadu. Tak jenom chci upozornit startery, že hned jak skončí super mini distance, tak dáme chvilinku rozhodčím, aby se usadili, dáme jim score sheety a začneme hned se startrama. Ano, freestyle. Takže první ve startrech je Markéta Marinčíková, pak Radka Vrublovská, Karolina Mixlová, Martin Motrinec a tak dále. Takže automatický bodu to je hodně rozrostlé. No a teď to zůstá dobrý, pak Míša a nakloní, ale na Štěpení, Karolina, Ondráží, Dino, Domenika Sárková, Betí, Petra Františka, Pavla a Franko. Takže to tam to má pak za sebou. Když je tu dobrý, tak tady musí být někde i Harry. Takže dáte si přijde. Tak ty jsi Harry, aha. Ty jsi Hermiona, ne? Ty,
já nevím, jak se jmenovala ta učitelka, tak si to nevím, ale děkově spíš přibližně hrdě nevím, že to je učitelka. Můžem. Ale nezdržuji, já můžem. Buzi? Nechoď do kolen! To bylo lepší! Dobře, děva! Dobře, děva! Super! No úplně, a jak to A to bylo pekelné soustředí na ten poslední hod. Jo no. Ne, tam ne. Takže to byla Zítka dobí, nebo Hermiona dobí. Teď. Dneska to Brno není nějak slyšet, nevím, jestli kometa dneska ne.